Adam Sebastian Helce to má před svým startem na mistrovství Evropy v Mnichově. Adame, jak se po roce těšíte na atmosféru velké mezinárodní akce? Těším se moc, protože tam budou oproti Tokiu diváci. To mi hodně pomáhá, takže na to se těším moc. A po roce na velké akci, no, tak je to skvělý pocit, proto to děláme. Pro vás ta sezona byla hodně specifická, vy jste toho moc nenazávodil. Jak těžké bylo se připravit vlastně, dejme tomu, s trošku s nadsázkou na desetiboj z voleje? Tak bude to hodně, hodně o hlavě, no, což já doufám, že zvládnu, protože mě baví závodit s těmi nejlepšíma v Evropě, takže na to se těším a věřím, že to zvládnu. Na druhou stranu ta startovní listina působí, že by tomu být hodně otevřený a vyrovnaný závod, to je něco, co by třeba mohlo hrát do karet, že by se to mohlo předívat to pořadí, to je asi taky super motivace. Motivace to určitě je, tak desetiboj to nikdy není nic jistýho, bavil jsem se s Kevinem Mayerem, ten říkal, že ho všechno bolí po tom mistrovství světa, takže to prostě si myslím bude úplně otevřený, nedá se jako už na toho Kevina teda jednoznačně říct, kdo bude favorit a kdo prostě bude mít placku nebo bude do finále, bude to zajímavý. Jak probíhala ta závěrečná příprava před šampionátem? Pořád jsem se potýkal trošku s bolístkama, řekl bych více bojařskýma bolístkama, takže taková normálka. Ale prostě už jsme toho nic jsme nedoháněli a jenom jsme jako vladili a připravovali se v hlavě hlavně na ten závod. Děkujeme za rozhovor a budeme se těšit. Díky.